Zbytek dám na popisu. Natáčím to pozdě večer, takže proto moc mluvit nemůžu. Nevím, jak budu slyšet na záznamu, ale doporučuji si do 23. září vyzkoušet hru zdarma. Jako neberte to. Když půjdete na stránky hry, což je ten robertindustries.com, tam dáte nákup, teda, co blbnu, založíte účet, jo, tam si dáte svoje jméno a to, prosím, vložte tam tady ten kód. Ten vám přinese bonusy do začátku, jako je 5000 UEC měny a i nějaký další bonusy do budoucna. Pak si aktivujte kód na tady té stránce, budete to mít v popisu a tam najdete tady ten kód, což je další bonus kód, který vám odemkne několik lodí ve hře. Takže si budete moci vyzkoušet hodně tříd zdarma po určitou dobu, dokud platí těch 14 dnů zdarma. Což máte minimálně týden a půl na to je vyzkoušet, takže zkuste, uvidíte. A klidně si pak k ní můžete přidat dveře, což je Pyrus.cz nebo Pyrus01.cz, uvidíte. Mám to na tlačítko, zrovna tady tu experience nahrávání, takže proto tam píšu Ička. Tak jo, tak doufám, že se uvidíme ve Star Citizen. Dodat. Pokud hledáte aktivní členy do Star Citizen, tak tady na tom Discordu je najdete. Reou denně, téměř 24 hodin denně. Výjimečně jako se najde den, kdy nehrajou, ale ve většině případech ano, reou. Jsou to aktivní hráči Star Citizenu. Takže se nebojte tam připojit a zahrát si.